kruhy do levé 4 plus, 150, levá 4 plus, a 50, brzda levá 4, 100, pravá 250, brzda levá 6, cesty, 300, brzda, horizont levá 1, do brzda pravá 7, ručka. Brzda levá 5, 50, pravá 4, 50, brzda levá 3, do pravé 4, 50, levá 4, dlouhá, 100, pravá 2, 50, brzda pravá 5, na most, a 50, brzda levá 5, plus na cestu. 50, pravá 3 plus, 50, horizont přes pravou, 1 do pravé, 2, 150, levá 2, 100, levá 2, 150, brzda retarder vlevo. 50, pravá 3 plus, 50, levá 3 plus, 50, horizont 100, a pravá 3, dlouhá, don't cut. 100, horizont přes pravou 1, 100, brzda pravá 6, cesty. 100, horizont přes pravou 1, dlouhý, 50, pravá 3 plus, 200, horizont 50, brzda levá 3, minus za plot. 150, pravá 1, 100, retardery vpravo. 150, pravá 2, dolevo 2, 100, a brzda pravá 5, zamez. 100, levá 1, 100, levá 3 plus 100, horizont 50, brzda levá 5, před křak. 200, brzda retarder levá 5, pravá 8, levá 5. 300. Brzda levá 4, 100. Pravá 3, dlouhá, 150. Pravá 3 plus bude. Pravá 3 plus 100. Horizont přes pravou 1, 200. Levá 3, 100, brzda pravá 7, venkem. 50, levá 3, 150, horizont, za ním 100 a brzda pravá 5. 50, pravá 2, 50, brzda levá 6, sloup, 50, horizont dvakrát 100, brzda levá 3, 5. 50, pravá 3, bordel klouže, do levé 3, a 50, brzda pravá 5, plus na cestu. 100, horizont pravá 3, plus, 200, brzda levá 6, zamez.
200. Pravá 200. Brzda pravá 3200. Brzda čas kotelová 5. Padesát, levá 3 přes horizont a 50, brzda retardo vlevo. 100. Brzda pravá 4, 50. Brzda pravá 5, za barák, 50. Levá 3, 150. A brzda levá 7. Pravá 2 venkem, 50, levá 2 cíl, brzda pravá 3 stop. Ďakujem. A já. Bolo to pekné.